Letošní žně nestály za nic, protože to, co mělo v létě dozrát, nakonec nedozrálo. Třeba prezidentský kandidát koalice Spolu. Tak to alespoň už v dubnu sliboval premiér Petr Fiala. Prezidentský kandidát se nepeče, ten musí dozrát. No ještě není léto, tak nikdo nedozrává, tak chvilku počkejme. No je tady říjen a kde nic, tu nic. Koalice Spolu vlastního prezidentského kandidáta nominovat nebude. Koalice Spolu nakonec podpořila tři nezávislé kandidáty. Pavla Fischera, Danuši Nerudovou a také Petra Pavla. Jakkoliv sám premiér ještě nedlouho předtím mluvil o tom, že generál Pavel je pro ODS nepřijatelný kvůli své minulosti v KSČ a v předlistopadové rozvědce. Největší šanci postoupit do druhého kola má z nich přitom podle průzkumů právě Pavel. A pokud se tam potká s Andrejem Babišem, bude to roztomilý souboj dvou mužů, kteří oba měli pletky s komunistickými tajnými službami. Což bude taková pěkná tečka za tím naším sametovým příběhem. Nejsledovanějším ministrem vlády dál zůstává šéf průmyslu Jozef Síkela, protože na něm dost závisí, jak moc budeme v zimě v obývácích svítit a topit. To, že je někdo nejsledovanější, ale zdaleka neznamená, že mu někdo rozumí. Plyn, maloodběr do 630 megawatt, 3 koruny plus tam ty halíře na konci. Síkelovo hnutí STAN tvrdí, že ministr odvádí výtečnou práci jako moderátor evropských debat o energiích. Ale posloucháte-li ministra před cestou do Bruselu, ani tím si nejste úplně jistí. Přemýšlím jenom, jak začnu. S čím tam jedu? Proč tam jedem? Co? Dost politiků přitom ví, že hlavní je dobře vypadat. Ale aspoň jsem zhubný. Ale to vidět? Ale vy jste tam jenom takhle, prosím. Jak se to vzít celý, aby bylo vidět, že ten zub? Vás pak dáme na prostřih, když to. Takže mě není vidět podstupně, jak mě natáčíte, když vystupuju. Je to cajk? Je to cajk. Dobře. A druhé kolo senátních voleb se neslo tradičně v duchu nezájmu voličů. Češi senát nemilují, ba možná mu vůbec nerozumí. A jak mu má rozumět prostý volič, když to má trochu hokej i místopředseda vládní strany? Až to sečtem, kolik nás je, jak velký ten klub, jak velké jsou ostatní kluby, tak se určitě z toho vytvoří nějaká matematika a ta určí, ta matematika určí, jak budeme vlastně zastoupeni ve vedení senátu jako horního kola, jak budeme zastoupeni v senátu jako horní komoře poslanecké sněmovny. Pro boha ne, horní a dolní komoru poslanecké sněmovny nezavádět, to už by možná k dalším volbám nedorazil vůbec nikdo.